vás budu provádět touhle Wi-Fi vizí. První reportáž je o pravci LSM. Jak dlouho jezdíte na LSM? Tak na LSM jezdím od začátku, už je to asi 35 let. Tak jak jsem tam zahlídl pravotec, tak to nejsem já, ale to je inženýr Tomáš Pavlis, byl zřejmě pravotcem té myšlenky letního soustředění, tehdy jsme tomu říkali letní soustředění talentované mládeže, takže jezdím sem pořád. Co se tady za tu dobu změnilo? Tak dvakrát jsme změnili místo, působiště, začínali jsme v Polničce, zhruba po 10 letech jsme se přestěhovali do Nového Veselí, a pak po nějakém čase jsme se přestěhovali sem do Štěpánova. A co tady vlastně vykonáváte za funkci? No, v těch začátcích jsem měl na starosti začínající elektroniky, pak jsem dostal po zhruba těch 10 letech, mě pasovali do funkce hlavního vedoucího. A v tom Novém Veselí, když už, nevím, zhruba po těch 15 letech to převzal Jirka Milfaj, takže jako třetí takový ten významný hlavní vedoucí, když nepočítám nějaký, mezi tím nějaké ty drobnosti. No, já už jsem si teda potom tím pádem, když Jirka Milfaj začal dělat hlavního vedoucího, tak ona mě, nebo už jsem si nechal jenom to technické zabezpečení. Tady je to hlavně z toho důvodu, že tady v té škole spravuju síť a počítače, takže jsou tady trošku jako doma. Jsem si nechal to technické zajištění tábora. A baví vás to tady? No, pořád mě to ještě baví. Hlavně sem jezdí hodně šikovných lidí. Je tady spousta lidí, o kterých se člověk může něco naučit. A to nejenom od vedoucích, ale jsou tady i šikovní účastníci, takže občas člověk se dozví něco, co do té doby nevěděl. Tak proto mě to ještě pořád baví. A stalo se tady nějaká zvláštní, třeba vtipná situace? No, zvláštních situací nebo dramatických situací bylo hodně, protože byly třeba dva takové krizové roky, kdy jsme měli málo účastníků, byla i finanční krize, bylo to takové špatné, takže a v té době, když jsme byli v Novém Veselí, to byla taková první krize, tak tam třeba například kuchařky, aby nám trošku pomohly, tak nám do kuchyně nosili ovoce a zeleninu z vlastní zahrádky, aby nám trošku ulevili z financí. Jinak třeba hodně dramatické bylo v začátcích výroba těch elektronických stavebnic, protože původně to byl jenom tábor pro elektroniky, takže ta výroba těch stavebnic a plošných spojů, to bylo vždycky drama, protože přes den jsme měli na starosti děcka, v noci se leptali plošné spoje a nedařilo se, takže tam to bylo dramatické. A komická situace třeba v době, když jsem jako začínal jako hlavní vedoucí v Polničce, tak jsem viděl, že kluci chystají nějakou kulišárnu, tak jsem se potom tam v noci, se začali srocovat za stanama, tak jsem se tam mezi ně zamíchal a jsem si říkal, aspoň se dozvím, co připravují. Bylo to tak dokonalé, že mě dokonce nabídli cigaretu a jsem si říkal, teď se dozvím teda, co se bude dít, jenomže jak se mě chystali mu zapálit, tak se rozprchli všichni a bylo potajem. Takže jsem se ani nedozvěděl, co vlastně chystali. No, tam byl vlastně konec. Dnes jsme se vypravili na dobrodružný výlet do datacentra Seznamu a Leteckého muzea v Praze. Train when the leaves ain't green, they say the trees are dead. Back on the train.
together. Homeless, there's no break but a smile on your face. Bright eyes, rosy cheeks was all that mattered. I was back on the train when the leaves ain't green, they say the tree is dead. Back on the train when the leaves ain't green, they say the tree is dead. Back on the train when the leaves ain't green, they say the tree is dead. Tady udělám selfie. Dnes nás bohužel opustil Dominik, knedlík s vajíčkem, šťavář, překápávač, foral. A teď se podíváme na krátký dojemný snímek, jak odjíždí ve své oranžové hromadě šrotu. Já si to zatím nadmávám, jak jsem to zatím, ale já jsem to zatím. Teď se víte, jak to nerozjede. Tak je jasné. Já myslím, že je docela možný, že je povolí. Asi něco není dobře, Dominiku. Je, on se to pak chytne. Tak ahoj. Hromadě hromadě obejmele Dominika. Jo, Něco bez toho, že jsem nevymyslel rozloučení a byl nějak.